Takže ahoj lidi, já vítám u nového videa po dlouhé době zpátky, měl jsem chvilku pauzu, takže tak no. Začínáme novou sérii na No Man's Land, doufám, že se vám tohle video bude líbit a užijte video. Jo a jinak jsem vylepšil zvuk, takže mělo by to být lepší. Takže postava, necháme si takhle, to mi líbí. Mám 1 500 000 a pro ty, co neví, když hrajete tuhle mapu, tak když pojďte semkat nahoru, tak tady máte sběratelské předměty a můžete mít peníze. Já jich pár vezmu třeba 3. 1, 2, 3. Takže, co je jako první? Rozhodně pozemky. Pozemky bych koupil tady 56, 55, 45, 35. Ale 56 hnedka prodáme a já vám ukážu proč. Ještě si koupíme motorovou pilu. Takže to bychom měli. Tak teďka doběhneme. Tady tyhle cedule. S ním můžete odstranit různé věci. Jsou stromy. Ukážeme. Ukážeme tady strom, ale strom to není. A tam to nedá, stromy jsme vzali. A tohle je na kámen, ale kámen mi to tak nějak nevadí. Tohle prodáme. Jo, prodáme to. Takže nákup techniky. Takže asi velký traktor. On by možná stačil. Nakoupíme střední, to by mohlo stačit. Nebo velký. Já bych koupil velký. A tak. Koupíme velký, proč by ne? Valí to snad. Já bych řekl, že ne. Takže potom sekačky. To je další 10, 2, 10. Ale doufám 10 tady to. Tak to. Takhle. Ne. To je DC. Tak to koupíme. Teďka ještě koupíme. To máme, já tady. Toto, který tam nedám. Ale ty zvláštní aditiva tam nedám. Takže výstavba. Tady si dám takhle silo speciální. Jo, tohle silo vám rovnou udělá silášku. Takže to jenom vysypete a ono se vám z toho udělá siláška. Což je dobrý, ulehčení práce. Okay, jak tento pozemek je vlastně? Že? Aha! Okay. A tak ho koupíme. Tak něco. Tak ho koupíme. Nechtěl jsem, ale bohužel stává. Takže ty sila. Já tady. Určitě v nějakých dílech bych jsem chtěl mít tady zlato. Zkoušel jsem to už. Je to i není to jednoduchý. Prostě nám ty věci, je to lehký docela získat, ale těch věcí je strašně moc a je to prostě těžší, no. Takže takhle si dáme přístřešek. A jo, takže tady máme ještě produkce, generátory, ale si koupíme třeba 2 prozatím. Ty třeba jdeš takhle. Až. Aj, tak to ne. Takže ještě jinak ty jdeš sem, ty jdeš sem a ty jdeš sem. Takže kdybychom měli, jsme bez půjčky, což je dobrý. Teďka ne,
pevně a stejný měsíc dáme si červen. A tady automatický start motoru, vypnout. Takže tady to máme. Nevadí. Doufám, že se správně, ale asi jo. Já si vypadá, že jo. Co to je? Jo, to vám ukážu. A musím počkat. A takhle zase určitě to nejde. Tak nic, tak to prodáme. Ale vím, že u téhle sekačky to jde. Taková hustá věc. Já vám to ukážu. Poradil mi to kamarád. Když to připojíte a dáte co to... Ne, co to bylo? Počkejte, já musím zjistit. Co to bylo? Já nevím, co to bylo, ty jazyčka. Počkejte. Můžu to rozložit? Jo, to bylo Z, pokosu, vlevo, vpravo. Když tam dáte pokosu, tak on to bude házet takhle semka do prostřed. Když tam tenhle vůz, tak on to pěkně bude zházet do toho. Zde budete tam mít jako malou čárku, ale zase přece má to velký záběr a malá čárka, no, tak moc nevadí. A nevadí, jak pro koho? Mně to třeba moc nevadí. Nevím jak vám. Tady má jiný názor. Takže my začneme sekat. Vzal bych, no, a tam otvorím skeřu. Zase ne. Jo. Tak to jsem tady. Teď si vzpomeneme čas na trošku. Na jednu sekundu. No, minutu, nevím, co to znamená. Takže. A rozlišíme to všechno. Máme to. Pustit. Je třeba hezký tady to. A hezký, prostě je to dobrý. Je prostě tady taková čárka, ale no, čárka prostě proužek trávy. A to tak nevadí ještě. To se ještě dá. Takže jsme koupili pozemku. Já 35, tam nakonec 35 můžeme jít. Tohle to rozhodně chvilku zabere, ale to nevadí. A třeba ve 3 dílech bych se chtěl připravovat na jako příprava na pole, ale to je ve slevě. Počkat. 67. Dávno to jsme vydělali. A, necháme to. Já se ještě dá. Trošku křivě. Nebo půjdu na mapu. Posouváme. A tady. Konečí otáčka. A vyjedeme. Jinak proč jsem nenatáčel. No. Prostě jsem jak nechtěl, měl jsem problém s mikrofonem. A když jsem ho vyřešil. Takže tak. A budu si kupovat, dostanu nový mikrofon. A ještě nevím to jak dlouho, narozeninám. Takže budou asi ještě lepší videa. Takže to bude dobrý.
přemýšlím, co bych koupil. Výhoda, co když tohle budete dělat jako já, tak dávám rádu, nekupujte si velký traktor. Můžete si potom koupit víc techniky a takhle si koupíte třeba 3 turbíny. Jako já jsem se nemusel kupovat, ale pro ulehčení přece jenom sekat, to je docela furt. Jako mě to baví sekání, ale jako furt to dělat, no nevím, no. Plánuji mít tady i krávy do budoucna. Takže to bude dobrý. GPS kotě do mě a dělám rád bez ní, to není moc. To už za chvilku na pole může říct ani ne člověk. Jenom zapne traktor, přijede k poli a traktor už si to sám udělá. To se mi nelíbí, to není ono. To prázdním. A chtěl bych něco se podívat. Takže. Ne. To nechtěl. Ne, to nechtěl. Aj. Tak. Když sem takhle přijedete, a když to semka vyložíte, takhle, dělám se, jo, tady, tak tady dám se váš tráva, aktivovat a uskladňování, jo, pohodě, tady jsem to měl správně potom naložit, jo. Tak se třeba podíváme na ceny, co se cokoliv prodává. Jo, gold 16 000. Špína. Ty vole, kdo je ta špína? Ne, jako kdo to je, jak si že něco může být špinavý. Ale jak můžete prodávat špínu? To vůbec nechápu. Taky nádrže. Plnící stanice bahna? Můžete mít stanice na bahno? Jemný. To je najevo. Jo. Hnojivo, ale to moc nepotřebujeme. A musíme, jestli by to zvýšilo výnos. A my to jako menší úpravu. Kam to dáme? Třeba jako semka. Ne. Jo, tady se mi to líbí. Takhle, pěkně. Podíváme se. Vidíte, procenta rostou. To jde víc? No jo. To je dělníčka teda. A mám tu bordel, a to jsem dělal já. Tak já si koupím jako, no co to je, jako opravnu. A prostě to koupím. Hned tady je bordel. Ach jo. O! Jo, to je vymákaný, sledujte, já když zavřu, tak se to zasne, nebo otevřu. Tak se to rozsvítí, to je pěkný, to je vymákaný. Kolo. Takže, kupujeme. Já nechápu, jak takovýhle traktor může jet 70 km, 73 dokonce.
To je šílený. Já ho čekám, až třeba za 20 let pojede traktor 140. Je to možné. A vůbec jsem se nedivil, kdyby to bylo od firmy ECV. Fast Track. Jo, pěkný traktor. Ale krystal je krystal. Můj oblíbený. To je nejlepší traktor. A jelikož moje tradice, že na každém světě se ho koupím, tak to prostě nemůžu odmítnout. No to už si můžem koupit. Chci se, nevím, no, já budu mít na převoz. Já ho budu na převoz. Jako já to můžu převážet tam, tím ale tím větší sranda. Když tam vezmu ten plot, můžu si ještě tak, no, vezmu si 2. To jsem třeba nevěděl, že tady to vypadal kamarád. A viděl, dobrý. A šetříte si to, když to se vodete všechno naraz, tak potom, když to už vyplejtváte, tak se hůř získají peníze, no hůř. Prostě se, prostě se získávají hůř ty peníze. Já bych, no na převoz nám stačí. A 81,45 s předkem. Takže závažně tam necháme, rychlá převodovka. Dáme tam takhle kola, závažně to takhle se to líbí. Blatníky, jo, blatníky. Jo, přední. Plastěrky. Třeba kabina. Ne, hezký. Přední světla. Volant. Já si dávám. Jo, tento. Upaňáčelního nakladače. Asi ne. Jo. To je traktorec, jo. Takhle jsem reálně nikdy neviděl toho krystala. Jako tady ten typ. Vždycky jsem spíš viděl 120, 121, nebo co to bylo, tak přesně nevím. Už je nějaká doba zpátky. Ale no dobrý, pěkný to je. Zaštěrky kabina, raně tady to se mi vůbec nelíbí, je to hrozný. Tohle je lepší. Volant, tak máme navigační systém. Já tady mám navigační systém, ale vůbec tím neumím a ani ho nepoužívám. Proto s ním také neumím, protože ho nepoužívám. Jo, to je pěkný, to je pěkný. Říkáte ne? To je pěkný? Máš na ty rávky. To má taky dobrý, to má dobrý. Co říkáte? A nebo... Tak to. A jo, koupíme to takhle. Ještě jinak. To tam to bylo takhle. Přední závaží to bylo takhle. A bará motoru. Jo. Já to beru. Koupíme. A vlak. To má velký. A to by šlo. A tam červenou. Takže to bychom měli. A jo, tady je. Pěkný traktor. Nejlepší z nejlepších. Startujeme ho.
podíváme se. Vidíme čas. Tak můžeme podívat zvlášť. Podíváme končil tento díl. Ještě kousek. Pula. Kolik to máme? 40. Ne, stačí. Dá se to povážet s kamionem, je to jedno, čem to odvážíte. Můžu to uvážet i tamhletin, ale třeba když hrajete bedrou a nemáte moc peněz, tak to nebude. Pojďme. Když budu mít třeba krávy, tak to vám moc prodávat už nebudu. Protože to budu muset dávat krávám, aby se neuživil. Nebylo mlíko. Jaký spíš používáte typy kráv? Na prodávání nebo mlíko? Na mlíko. Napište do komentářů. Tak, už máme skoro plno. Máme plno. Můžeme. A jdeme. Sypej. Kolik peněz? To jde? 7000 to bych... Tu 300 000 jsme dostali 9. Yeah. Jo. No. Nás to bude vždycky prodávat v zimě. Je přes léto se bude sekat a zima se bude prodávat. To by šlo. To bych mohl dělat. Nemáme tady stromy. Ale třeba, kdyby jsem tady chtěl, tak je tady vysázím, jo, vysázím. To bude v pohodě. Já se tady přidám cestu. Takže úpravy, malování, já tady si můžeme udělat pole. Kratš. Tady. Takhle. Ja. Můžeme parkovat. Patrně je to nechtrpen, takže je to nový. Patrně. Patrně. Tak. Tak jo, ličky.
jsme u konce videa. Já doufám, že se vám video líbilo. A ahoj.